Tak ahoj, právě sledujete motivačně edukativní kanál, který jsem nazval ku podivu Herman Šebesta 21st Century Warrior. A to z toho důvodu, že si myslím, že každý z nás chlapů je svým způsobem takový válečník. A je to ale o tom, že my žijeme v době 21. století a musíme se té době uspůsobit. Musíme se uspůsobit současnému dění, současnému světu. A ten kanál jsem založil z jednoho prostého důvodu. A sice kvůli tomu, že jsem si všimnul, že spousta lidí mě v podstatě pozitivně hodnotí na základě mýho účinkování honeymoonu, líbánky k nepřežití, kdyby náhodou někdo nevěděl. A svým způsobem jsem zjistil, že můžu ovlivnit nějaký lidi a to pozitivně. Protože hlavní message tohohle kanálu je jakýsi odklon od bizáru, kterýho je všude nadměrné množství a je to takový jakoby návrat k hodnotám. A o co tady hlavně půjde, jaký content budu dělat? Budou to videa, ve kterých půjde o jakýsi tělesný a duševní rozvoj, ale když bude někdo pozorně poslouchat, tak zjistí, že se zdaleka nejedná jenom o nějaký tělesně duševní rozvoj, ale že je v tom daleko něco víc. Ale nechci prozrazovat a myslím si, že věrný fanoušek nebo kdokoliv, kdo se nachází v situaci, že aktuálně hledá nějaký správný životní směr, tak by si v tom mohl najít ten svůj point, proč na to bude koukat. A co já z toho budu mít? Nebudu z toho mít vlastně vůbec nic. Jenom to, že mě bude hřát na duši, že můžu dát někomu nějakou inspiraci a můžu ho vést na té správné cestě, protože v dnešní době vím, že je spousta nejenom mladých lidí, kteří jsou na cestí a neumí si poradit sami. Já, když si vezmu sám sebe 10 let nazpět, tak bych dal hrozně moc za to, abych našel takovýhle kanál, který já se chystám teďka vyrábět. Takže pojďte se mnou na tuhletu cestu a pokud se vám videa budou líbit, tak dejte like, dejte odběr a můžu vám slíbit, že budete z těchto videí mít nějakou přidanou hodnotu.